Čau, tady Ondra, vítejte před HP Marketem na Pankráci, kde se půjdeme podívat na HyperX produkty, klávesnice, myši, sluchátka, ale také produkty pro konzolisty. Tak se na to pojďme společně podívat. Tohle to už je herní koutek v HP Marketu. Já tady mám manažera prodejny Jakuba. Tak Kubo, co bys nám tady o tomhle vašem herním koutku mohl říct? Tak ahoj Ondro, já vás vítám v našem herním koutku, kde si hráči a nejenom hráči můžou vyzkoušet vlastně některé z periférií přímo v akci. Vím, že jsi vášnivý streamer a občas si natočíš rád video na YouTube, tak za zmínku určitě stojí mikrofon HyperX Quadcast s polohovatelným ramenem. Dále potom tady je herní klávesnice HyperX Alloy Origins a dále jsou tady potom od HyperX herní myš a sluchátka s mikrofonem. Moc pěkná výbava, Kubo. A co si tady můžou zákazníci případně vyzkoušet za hry? Vesměs je to na daných zákaznicích, je tam účet Steam, takže zákazníci se můžou přihlásit přímo na svůj účet. A máme tady samozřejmě ty největší hity, jako je LOL, Valorant a tak dále. No a kdyby tady náhodou Kubo někdo seděl, protože výbava je to skvělá, člověk se tady prostě do toho pustí a nechce to pustit, jak si říká, tak je tady ještě nějaká další herní zóna? Pro takový případy tady máme ještě jeden herní koutek, tak se na ně pojďme podívat. Kubo, jsme u druhého koutku, tady vidím jinou klávesnici, jinou myš a dokonce i menší mikrofon, tak co najdeme tady? Tak správně, teď jsme v druhém herním koutku, který je vybaven produkty Victus a příslušenstvím HyperX. Zde vidíte připravené nějaké příslušenství na vyzkoušení, nicméně jsme schopni připravit příslušenství pro toho daného zákazníka na míru. To znamená, když tady bude chtít vyzkoušet nějaké příslušenství, které zrovna není k dispozici, tak není žádný problém se zákazníkem dopředu domluvit a předpřipravit to, aby si to tady potom mohl vyzkoušet přímo v akci. Perfektní, super, děkuji. HP Market nemyslí ale jen na hráče. Cestou do zasedačky mě zaujaly také tyto mobilní pracovní stanice. Notebooky se pyší zejména svým výkonem. Zvládají totiž nejnáročnější aplikace a jsou tak vhodné například pro projektanty, strojaře, vývojáře, ale i grafiky. Z herního koutku jsme se přesunuli sem do zasedačky, kde si postupně vyzkoušíme všechny tady tyhle ty herní produkty od HyperX. Máme tady klávesnici, myš a také sluchátka a na tohle to všechno se společně teď podíváme. A začneme klávesnicí. Před sebou tady máme HyperX Alloy Origins, což je klávesnice, která obsahuje jak numerickou část, tak také část s funkčními tlačítkami. Ale pokud by vám třeba numerická část nevyhovovala, respektive byste měli třeba menší stůl, tak je tady také možnost HyperX Alloy Origins Core, což je o něco kratší klávesnice a tím pádem se vleze na menší stoly. No a pokud byste jezdili třeba na nějaké lanky, tak si můžete koupit HyperX Alloy Origins 60, což je klávesnice, která neobsahuje ani tu numerickou část, ani část s funkčními tlačítkami a tím pádem se vleze už opravdu i na hodně malé stoly. Jak jste si možná všimli, tak tahle klávesnice obsahuje červené lineární spínače, ale pokud byste si chtěli vyzkoušet ty další dva druhy, to znamená kliky nebo tactile, tak všechny najdete tady v HP Market, tak aby vyhovovaly přesně vám, protože tyhle ty klávesnice můžete přizpůsobovat podle sebe. To znamená, pokud chcete jiné spínače, není s tím žádný problém, můžete se vždycky dokoupit tak, aby klávesnice vyhovovala vašim potřebám, vašim chutím, vašemu stylu hraní, protože tohle to všechno HyperX vždycky umožňuje. Od klávesnice k myším máme tady Heist 2 a Heist 2 Mini, což je novinka, která je určená pro hráče buď to s menší rukou, anebo pro začínající mladší hráče. Zatímco Heist 2 to je taková klasika, obě tyhle ty dvě myši jsou bezdrátové, no a právě Heist 2 tak je o něco větší, ale přesto váží pouze 60 gramů a tím pádem se hodí pro hráče, kteří nechtí, aby je nějaká ta gramáž myši mohla jakkoliv rozhodit nebo zpomalit. Takže tahle ta myš je určená především pro náruživé hráče stříleček, kde opravdu potřebujete
pohybovat s kurzorem co možná nejrychleji. Co každé balení myši HyperX obsahuje, tak jsou tady tyhle ty protiskluzové pásky, které si můžete nalepit takhle po stranách té myši a díky tomu vám ta hodně lehká myš nikam neujede, bude v té ruce velice dobře pasovat a bude se vám hrát ještě o něco lépe. Takže to určitě stojí za vyzkoušení. Věřím, že někomu to pomůže, někomu to tam v tomto případě nic nepřidá, ale je to fajn, že máte tady tuhletu možnost si tuhletu myš ještě řekněme posunout o něco dál. No a zlatý hřeb na závěr, protože kdo z hráčů, přiznejme si, by neznal HyperX Cloudy, což jsou legendární sluchátka. Tohle je ta nejnovější třetí varianta. Máme tady ve dvou variantách, celočerné a nebo v téhleté moc pěkné červeno-černé variantě, kdy vlastně tady tyhle ty uchopy máte v téhleté hezké červené kovové, řekněme, barvě. A co všechno tyhle ty nové sluchátka umí? Umí vše, co uměly i předchozí HyperX Cloud modely, ale na rozdíl od nich tak se samozřejmě posunuli, co se týče variace zvuku, to znamená, jsou určené i na poslech hudby, ale u hraní tak samozřejmě skvěle padnou. Mají velké kožené náušníky, do toho skvělý mikrofon, tak aby vás vaši spoluhráči slyšeli. No a vy díky těmto sluchátkům uslyšíte kroky také svých soupeřů, což je ve většině stříleček opravdu hodně potřeba. Takže HyperX Cloud 3 rozhodně varianta sluchátek, kterou si zamilujete. A nezapomněli jsme ani na konzolisty, protože i pro ty mají HyperX připravených hned několik produktů. Jak můžete vidět, jsou tady například dobíječky, jak pro Xboxové ovladače, tak také pro Nintendo nebo pro PlayStation. V případě hlavních konzolí, tak jsou to dva ovladače na jednu nabíječku, ale tady se vám vlezou hned 4 ovladače, takže si můžete v celé partě dobít ovladače, tak abyste potom mohli v rámci nějakých party večerů hrát, jak dlouho jen budete chtít. No a k konzolím potom samozřejmě patří také sluchátka. Máme tady varianty jak pro Xbox, tak také pro PlayStation. Tohle to je Stinger 2, Cloud X a také Stinger 2 Core, což jsou tyhle ty 3 varianty, které se skvěle hodí k konzolím, protože jednoduše zapojíte a budete jak dobře slyšet, tak hlavně vaši spoluhráči budou také skvěle slyšet vás, takže se nemusíte bát o kvalitní zvuk ani o kvalitní mikrofon. Tohle to všechno má HyperX pokryté právě i pro konzolové hraní. Ale myslím si, že dnes už toho bylo, co se představení týče, více než dost, takže pojďte se mnou, chvilku se tady odpočinem. A k odpočinku patří taky PlayStation, tak se zatím mějte a uvidíme se příště.